Spojenci se vylodili u Ancia v německém Týlu. Jejich jednotky blokovala ve směru na Řím Gustavova linie, účinný německý systém opevnění, jehož nejvyšším bodem bylo Monte Cassino. Na jeho vrcholu stál klášter svatého Benedikta. Spojenci předpokládali, že si Němci z tohoto historického objektu udělali pozorovatelnu. Česká televize uvádí francouzský dokumentární cyklus. ...220 spojeneckých bombardérů svrhlo na klášter 420 tun bomb. Válka nebrala ohledy na nic a všude rozpoutávala peklo. Apokalypsa, druhá světová válka. Peklo. Britové okamžitě zaútočili, ale němečtí výsadkáři je odrazili. Německé oddíly byly teď pevně usazeny v troskách kláštera. Bombardování nebylo k ničemu. Toto jsou záběry z filmu amerického režiséra Johna Hustna. Ten později hovořil o masakru, který se odehrál v ledové zimě. Churchill již předtím prohlásil: Itálie je měkký podbřišek Evropy. Útok z jihu byl Churchillovou utkvělou představou. Chtěl se dostat do Německa dříve než Sověti. Rudá armáda mezitím neustále postupovala. Byl osvobozen Kyjev a Němci opouštěli Ukrajinu. Hitler nařídil její systematické ničení. Čas míjel a v Itálii Němci stále drželi Gustavovu linii a Monte Cassino. Francouzský generál Žien navrhl při řeku Garigliano a překvapit Němce, kteří příkré úbočí hory nebránili. Vojáci ze severní Afriky kopec zdolali a jejich zásluhou získala francouzská armáda první vítězství, které spojencům otevřelo cestu na Řím. Ustupující Němci za sebou všechno ničili. Spolu s Mussoliniho fašisty Němci drželi průmyslový sever Itálie. Čelili tam útokům italských partizánů, na něž odpovídali terorem. V téže době se na jihu Anglie dala do pohybu spojenecká vojenská mašinérie připravující vylodění v Normandii. Večer 5. června se k odletu připravovali výsadkáři, kteří si upravovali vzhled na indiánský způsob. Vrchní velitel spojeneckých vojsk, generál Eisenhower, řekl svým vojákům: Vydáváte se na křížovou výpravu. Eisenhower velel milionům mužů a přesto byl blízký každému z nich. Všichni mu láskyplně říkali Ike. Prezident Roosevelt ho vybral proto, že byl dobrý organizátor a především diplomat, což je v koalici vždy užitečné.
Cílem bylo vylodění na 5 normandských plážích ležících mezi ústím Sény a poloostrovem Cotentin. Mohutné spojenecké nálety zasáhly nejen Normandii, ale celou Francii, na sever od řeky Loire a také Belgii. Jejich cílem bylo znemožnit Němcům odhadnout zónu, v níž má dojít k vylodění. Terčem bylo vše, co by mohlo umožnit přepravu německého materiálu a posil. Železnice, nádraží, silnice, mosty. O půlnoci 5. června pronikly nad normandské území Kluzáky a Dakoty s výsadkáři. Ti se pak jako první dotkli půdy okupované Francie. Jejich úkolem bylo zajistit okrajové části vyloďovací zóny. Spojenecká plavidla se blížila. Bylo to největší válečné loďstvo všech dob, celkem 6 000 lodí. Němci je přesto nespozorovali, protože špatné počasí jim znemožnilo uskutečnit průzkumné lety. Letadla a křižníky, zasypávající pláž s kódovým označením Omaha, deštěm Pum a střel, zcela minuli cíl. Německé bunkry zůstaly nedotčené. Desátník Franz Gockel s úžasem pozoroval, jak se k pobřeží blíží tisíce lodí. Byl vyhlášen poplach, ale velící důstojníci, až po samotného Hitlera, zůstávali skeptickými. Byli přesvědčeni, že ke skutečné invazi dojde v oblasti Pas-de-Calais. Šest hodin 30 minut. První americká útočná vlna narazila na německou obranu pláže Omaha. Mezi vojáky byl i spisovatel a válečný reportér Ernest Hemingway. Napsal: V našedlém úsvitu se blížíme k pevnině. Železný člun se podobá rakvi. Spršky zelené vody se snášejí na helmy mužů, tisknoucích se rameno k rameni v nepohodlné, nesnesitelné, kruté samotě vojáků, jdoucích do bitvy. Jiný válečný reportér, fotograf Robert Kappa, se rovněž ocitl v tomto pekle. Řekl: Je to ta nejmizernější pláž na světě. Jsme vyčerpáni příbojem a strachem. Americké ztráty prvního dne dosáhly počtu 6 600 mužů. Když nastal příliv, vojáci uvízli v pasti mezi mořem a střelbou. Pro případ nezdaru si Eisenhower připravil komuniké. Zvolil jsem k útoku toto místo. Jsem jediný, koho je za to třeba činit odpovědným. Avšak skupince odvážných vojáků se podařilo prokličkovat mezi nepřátelskými střelami a s přispěním stíhacích bombardérů neutralizovat německá děla. Mezitím se vylodili i Kanaďané a 19-letý Alfred Turnbull, velitel člunu, poznamenal. Jakým zázrakem jsme ještě naživi. Přepluli jsme 3 minové uzávěry a člun vpravo od nás vyletěl do vzduchu. Naši vojáci se vyloďují. Ku podivu se neozval ani výstřel. I vily na hrázi se zdají být netknuté. Je to neskutečné. Odpor tam byl vskutku slabý a pár výstřelů nemohlo britské jednotky na vedlejší pláži vyvést z rovnováhy. Hrstka německých obránců, kteří přežili bombardování, se nakonec vzdala.
Na páté pláži se vylodili i francouzské oddíly. Většina těchto Francouzů se do Anglie dostala tajně z Bretaně. Tento návrat pro ně byl zvlášť dojemný. Jeden z nich, 18-letý Gwen Aël Bolloré, vzpomíná. Běžel jsem hned za prvními tanky a najednou se tam objevili civilisti a mávali na nás. Mysleli, že jsme Angličané, protože jsme měli anglické uniformy. Sotva jsme je stačili pozdravit a už jsme zas pokračovali v cestě. Spojence pak čekali tuhé boje při dobývání kasina Riva Bella, kde si nepřítel zřídil velitelské stanoviště. Byli tam němečtí parašutisté, obzvlášť tvrdí vojáci přezdívaní Zelení ďáblové. Nicméně maršál Rommel, velící německým jednotkám v Normandii, byl pesimistický. Hitler mu přikázal, aby spojence zahnal zpět do moře. Vůdce prohlásil. Na výsledku této bitvy závisí osud říše. Rommel Hitlerovi odpověděl. Urputné boje našich jednotek zpomalují postup nepřítele. Jeho nadvláda ve vzduchu je ale taková, že během dne je jakýkoliv náš pohyb nemožný. Letecká převaha spojenců je zdrcující. Sám Rommel utrpěl těžké zranění, když jeho vůz zasáhla dávka z kulometu a byl převezen do Německa. Cílem spojenců bylo vylodit 326 tisíc mužů. Den co den přistávalo 30 tisíc vojáků a bylo vyloženo 40 tisíc tun materiálu. Pro zachování tohoto tempa bylo nutné mít k dispozici přístav. Spojenci nechtěli zaútočit na příliš bráněné přístavy a vylodili se proto na plážích. Svůj přístav si přivezli s sebou. Gigantickou stavebnici skládající se z 200 betonových kesonů o velikosti pětipatrové budovy o váze 6000 tun. Po smontování vytvořili hráze a mola umožňující vykládat lodě. Během necelých 3 let se díky válečnému průmyslu stala z Ameriky supervelmoc. Spojené státy zmobilizovaly 11 milionů mužů, jejich armády nyní bojovaly ve Francii, v Itálii a v Tichomoří. Krátce po vylodění v Evropě byly Spojené státy schopné schromáždit v Tichomoří obrovskou flotilu. Jejím úkolem bylo zaútočit na souostroví Mariany, baštu Japonců. Poté, co byl v předešlém roce dobyt ostrov Tarawa, měl teď být základnou pro starty bombardérů proti Japonsku ostrov Saipan. Na boj se chystalo 135 tisíc příslušníků americké námořní pěchoty. Ve vzdušné bitvě, která dostala jméno Mariánská střelba na Krocany, bylo zničeno 15 japonských letadlových lodí a 800 letadel. To agonie císařského letectva, po níž následovalo bombardování japonských pozic na Saipanu. Když se však Američané na tomto ostrově vylodili, rozpoutala se jedna z nejkrvavějších bitev celé války. Thank you.
Zabito a zraněno bylo 20 tisíc Američanů. Velitel japonských jednotek na ostrově, generál Saito, svým vojákům řekl: máme už jen jediné východisko, smrt. Ukážeme těm americkým ďáblům, jaká je naše odvaha. Ve jménu kódu cti Bushido obětoval japonský režim i civilní obyvatelstvo. 300 zoufalých japonských civilistů spáchali sebevraždu. Civilní obyvatelstvo platí vždy a na všech frontách nejvyšší daň. Na 20 tisíc obyvatel Normandie zahynulo při spojeneckém bombardování, jehož cílem bylo zlomit německou obranu. Normandie byla zničená, ale osvobození se blížilo. Američané jen s námahou postupovali labyrintem živých plotů a zídek jako stvořených k útoku ze zálohy. Britové byli zablokováni na planině v okolí Caen. Svobodník Edward Hardgraves napsal své ženě: čím víc Francouze pozoruji, tím víc je musím obdivovat. Dál obdělávají půdu a na nic si nestěžují. Postup německých posil blížících se z jihu Francie byl zpomalován odbojovými jednotkami FFI, francouzských ozbrojených sil domácího odboje. V odpověď na to SS masakrovali partizány stejně jako civilní obyvatelstvo, především v Oradour-sur-Glane, poblíž Limoges. Všechny zdejší muže Němci postříleli, ženy a děti zavřeli do kostela, který pak zapálili. Generál de Gaulle se vrátil do Francie po 4letém exilu. De Gaulle navštívil Baye, první osvobozené francouzské město, aby prosadil legitimitu své prozatímní vlády, se kterou Roosevelt nesouhlasil. Chtěl počkat až na volby. Ovšem obyvatelstvo de Gaulle triumfálně uvítalo. Generál prohlásil: jediná legitimní Francie je ta, která spolu se mnou odmítla porážku. Roosevelt nakonec de Gaulleovu vládu uznal. Měsíc a půl po dni D se stále urputně bojovalo. Spojenci postupovali, ale Eisenhower byl znepokojený. Řekl: na každý získaný metr jsme ztratili jednoho muže. Tahle zatracená válka může klidně trvat ještě 10 let. Hitler chtěl za každou cenu zadržet spojence v Normandii, aby ochránil startovací rampy pro své nové zbraně, letounové střely V1, které ze severu Francie létaly na Londýn. Tuto létající bombu s reaktivním motorem nesoucí tunu výbušniny bylo obtížné zneškodnit. Její charakteristický zvuk připomínající motorku budil Londýňany ze spánku. Když střela doletěla nad město, zásoba paliva se vyčerpala a motor zhasl. Nikdy se přesně nevědělo, kam dopadne. Tyto střely měly na svědomí 25 tisíc obětí. Ale Angličané zůstávali obdivuhodně odvážní a klidní.
Střely často létaly nad hlavami malé Rose a jejího bratra Johna, kteří žili na předměstí Londýna. Občas dopadly nedaleko nich. Mnoho jejich přátel a sousedů při tomto bombardování zahynulo. Rodina učinila potřebná opatření. Postele stály na chráněném místě ve sklepě. Morálku Angličanů sice střely nezlomily, za to měli povzbudit morálku Němců. Ti žili už 2 roky v krytech. Ve dne americké a v noci anglické bombardéry zasypávali německá města tunami bomb. Celkem 2 miliony tun bomb zabili 400 tisíc lidí a dalších 800 tisíc zranili, zatímco 7 milionů lidí zůstalo bez přístřeší. Toto strategické bombardování mělo zničit průmyslový a lidský potenciál ve službách nacistického válečného úsilí. Ve Vlčím doupěti, Hitlerově hlavním stanu, se mnozí důstojníci, zejména z řad staré pruské vojenské aristokracie, sice povinně usmívali, v hloubi duše však cítili zmatek. Zanedlouho se mnozí z nich stali součástí spiknutí, jehož cílem bylo zbavit se Hitlera. Jeden z nich, plukovník hrabě Klaus von Stauffenberg, položil během porady pod Hitlerův stůl bombu. Právě masivní stůl Hitlera zachránil, protože odchýlil tlakovou vlnu vyvolanou explozí. Hitler, který unikl několika atentátům, byl přesvědčen, že ho chrání sama prozřetelnost. Tentýž večer přijal Mussoliniho, který byl stále ještě v čele fašistického režimu na severu Itálie, ale zároveň hledal kompromisní řešení, které by umožnilo ukončit válku. Hitler hovořil o svých tajných zbraních a také o nezdařeném atentátu. Tvrdil: je to znamení osudu, že můžeme už v Brzku očekávat vítězství naší věci. Hitler však utrpěl silný psychický šok, který zhoršil jeho duševní stav, jeho krutost a paranoju. Nechal postavit před soud hlavní strůjce spiknutí, zavraždit 5 000 podezřelých a internovat jejich rodiny. Neváhal ani s popravou vysokých důstojníků. Rommel byl přinucen spáchat sebevraždu, protože se odhodlal nahradit Hitlera v čele armády. Vůdce mu pokrytecky vystrojil státní pohřeb. Veškerou moc přebrali jednotky SS. Nic už nemohlo Německo zachránit. Rudá armáda nadále postupovala. Válka, které Sověti říkali Velká vlastenecká, nabrala nový dech. Rudá armáda přešla do tak mocného útoku, že to překvapilo doslova všechny. I po těžkých ztrátách u Moskvy a Stalingradu, jakoby stále ještě disponovala nevyčerpatelnými lidskými zdroji. Běloruská ofenzíva v létě 1944 byla největší bitvou druhé světové války. Na 1000 kilometrů široké frontě Sověti postoupili během 2 měsíců o 600 kilometrů a zničili 3 německé armády.
Němci ustupovali k východnímu Prusku a zanechali za sebou 200 tisíc mrtvých a 200 tisíc zajatců, z nichž mnozí měli už brzy pochodovat Moskvou. Když Rusové vyhnali tyto německé zajatce z vlaků, nejprve je shromáždili na jednom místě a nechali důkladně vyhladovět. Následně jim dali mastnou zelnou polévku s mimořádně projímavými účinky. Mezi zajatci byli i mnozí násilím odvedení Alsasané a Lotrinčané. Jedním z nich byl i 20letý Arman, který vzpomínal. Trpěli jsme mučivými průjmy. Potřebu jsme konali uprostřed zuřivého křiku lidí, kteří nás tloukli. Za námi jeli kropící vozy a proudem vody smívali výkaly, které pokrývaly ulice. Na západě spojenci dobývali rozhodující pozice. Němci byli ve stále svízelnější situaci. V takzvané kapse u Falés bylo zajato na 50 tisíc německých vojáků. Němci této akci přezdívali francouzský Stalingrad. Kanaďané a Poláci tu slavili velké vítězství. Spojenecké kleště se dále svíraly díky dalšímu vylodění, tentokrát v Provence. Důležitou roli při něm hrála obnovená francouzská armáda. Senegalský střelec Ma Demba prohlásil. To my, vojáci z kolonií, jsme vybojovali tuhle válku. Učili nás jít do útoku s voláním vpřed za Francii. Bylo jich 250 tisíc Maročanů, Alžířanů, Tunisanů, Senegalců i etnických Francouzů. Během dvou týdnů osvobodili celé pobřeží. Odboj vystoupil z ilegality a účastnil se osvobozovacích bojů. V Paříži vypuklo povstání. Velká část německé armády se stáhla, ale stále tu zůstávalo na 20 tisíc mužů, jimž velel generál von Choltitz. Hitler mu přikázal, aby město zničil. Rozpoutaly se urputné boje. Během čtvrtého dne povstání dorazila z Normandie druhá obrněná divize generála Leclerca a vítězně vstoupila do Paříže. Němci se vzdali, generál von Choltitz byl odveden na Leclercovo velitelské stanoviště na nádraží Montparnasse. Von Choltitz předtím hovořil s Hitlerem, který mu položil otázku, jež vešla do dějin. Hoří už Paříž? Von Choltitz zvolil kapitulaci. Tento disciplinovaný důstojník poprvé neuposlechl rozkaz. Do hlavního města přijel de Gaulle a pronesl tato památná slova. Paříž potupená, Paříž zlomená, Paříž zmučená, ale Paříž osvobozená. A zatímco pokračovalo osvobozování Francie a Belgie a rudá armáda se blížila k Visle, na druhém konci planety se americký generál MacArthur vracel na Filipíny. Když před třemi roky uprchl z japonské pasti, prohlásil: já se vrátím. A byl to velkolepý návrat.
Generál se svou legendární dýmkou prohlásil. Obyvatelé Filipín, vrátil jsem se. Hodina vašeho vykoupení udeřila. Trvalo však 4 měsíce, než byly Filipíny zcela osvobozeny. Manila se po Varšavě stala druhým nejzničenějším hlavním městem této války. Obzvláštní krutost bojů vysvětluje fakt, že američtí vojáci objevili stopy masakrů a tábory se zbylými americkými válečnými zajatci z roku 1941. Celou válku v Pacifiku doprovázela mimořádná zuřivost. A všude se opakoval obraz amerických námořních pěšáků umírajících na idylických plážích. Mnozí Japonci umírali vlastně, vzdát se pro ně byla ta největší potupa. Pokud přece jen padli do zajetí, použili k sebevraždě granát. Podobně jako tento japonský pilot sestřelený nad mořem, kterého se pokoušeli vylovit američtí námořníci. Japonec odjistil granát zuby, a byl konec. A tak už Američané raději neriskovali. Jakmile spatřili ty, kterým říkali jedovatí hadi, zabili je. Nenávist žlutých proti nenávisti bílých. Spolu s imperiální rozpínavostí byl základem druhé světové války rasismus. Rasismus, jehož plodem byla Osvětim, továrna na zabíjení, osvobozená v lednu 1945. Nenávist k Židům a jejich vyhlazení bylo pro Hitlera posláním, jak napsal ve své knize Mein Kampf. Jeho nenávisti padlo za oběť 6 milionů evropských Židů. Do historie se neblaze zapsala jména Osvětim, Majdanek, Treblinka, Sobibor, Babí Jar, Terezín. V Osvětimi Sověti objevili několik tisíc těch, kteří přežili, navždy označených tetováním. Také se jim podařilo zadržet některé vlaky s deportovanými. Na kolejích evropských zemí se střídaly vlaky smrti s vojenskými transporty mířícími na frontu. Do koncentračních táborů byly deportovány miliony vězňů z okupovaných zemí. Miliony jich padly za oběť nelidským podmínkám, které pravili jejich věznitelé. Jako například tito otroci podzemní továrny Dora, kde nacisté montovali další tajnou zbraň, raketu V2. Byla to první balistická raketa nesoucí tunovou nálož trhaviny s doletem 300 kilometrů. Jen na Londýn jich bylo vystřeleno 1500. Způsobili značné hmotné škody a vyžádali si mnoho mrtvých mezi civilisty. Spojenci se navíc obávali, že by jednoho dne mohli nést i atomovou nálož. Sám velký Einstein upozorňoval Roosevelta na nutnost předejít německému nebezpečí. Neomezený rozpočet umožnil skupině vědců ve Spojených státech pracovat v největší tajnosti na vývoji atomové bomby. Vědci předpokládali, že síla atomové bomby se bude rovnat 20 tisícům tun v té době běžně používaných pum a její výbuch vyvolá smrtelný radioaktivní spad.
Zvoleným cílem byl tehdy Berlín. Ale první atomová bomba nebyla pro použití v Německu ještě připravená. V samotném Německu už neexistovaly továrny, které by mohly jadernou zbraň vyrobit. Začal se projevovat už i nedostatek syntetického paliva. Kobercová bombardování den co den devastovala německá města. Spojenecké bombardéry zničily Drážďany, důležitý dopravní úzel a páté nejdůležitější průmyslové středisko Říše. Drážďanům se přezdívalo Florencie severu a byli jedním z historických pokladů Evropy. Fosforové bomby způsobily ohnivý tajfun, v němž uhořelo na 40 000 lidí. Churchill prohlásil: dáme Němcům spolknout ještě tvrdší dávku strastí, než do kterých oni uvrhli lidstvo. Nacisté měli teď v úmyslu zapojit do bojů všechny Němce mezi 16 a 60 lety, povolané do takzvaného Volkssturmu, lidové domobrany. Vtloukali jim do hlavy, že všechno je lepší než bezpodmínečná kapitulace, kterou chtějí židobolševici Německu vnutit, a aby přísahali, že zemřou za Adolfa Hitlera. Hitler prohlásil: Německo nesmí v žádném případě ustoupit. Zbylí generálové, kteří přežili velkou čistku po atentátu, uposlechli i vůdcův rozkaz zaútočit na západě v Ardenách. Vojáci by raději veškeré síly vrhli proti Rusům. Hitler jim ale vysvětlil: je třeba zničit americkou armádu. Pak se mnou Američané podepíší separátní mír, protože kapitalisté se obávají nástupu marxistů. Hitler se chtěl zmocnit přístavu v Antwerpách, aby znemožnil spojencům pokračovat v dodávkách materiálu. Nicméně německá ofenzíva v Ardenách ztroskotala díky neuvěřitelné bojovnosti amerických výsadkářů u města Bastogne. I díky zásahu tanků generála Pattona. Rudá armáda mezitím překročila německé hranice. Miliony Němců bezhlavě prchaly. Zejména ženy, které se oprávněně obávaly násilí. Hitlerovy kalkulace se ukázaly jako iluzorní. Mezi západními spojenci a Rusy nebyly patrné žádné neshody. Ostatně Churchill považoval německý problém za vyřešený. Už přemýšlel o vymezení okupačních zón. V Jaltě, kde se konala důležitá konference se Stalinem, se setkal i s Rooseveltem. Roosevelt, znepokojený rostoucími ztrátami v Pacifiku, chtěl Stalina osobně požádat, aby urychleně vstoupil do války s Japonskem. Stalin trval na tom, aby Roosevelt podnikl dlouhou cestu na Krym, což značně zhoršilo zdravotní stav amerického prezidenta. Roosevelt, kouřící jednu cigaretu za druhou, viditelně scházel. O několik týdnů později zemřel. Myslel jen na Japonsko a neměl sílu oponovat Stalinovi, jehož armády už dobyly většinu zemí východní Evropy a pronikly na německé území. Jen Churchill se pokoušel vyjednávat.
Za cenu velkého úsilí získal slib, že v Polsku budou uspořádány svobodné volby, což ale Stalin nikdy nedodržel. Stalin se také zavázal ukončit podporu řeckým partizánům, kteří se dostali do konfliktu s královskými jednotkami. V zemi pak vypukla občanská válka. Významnou událostí bylo založení OSN, Organizace spojených národů, která se nedlouho na to sešla v San Francisku. OSN měla řešit všechny konflikty mírovou cestou a hájit lidská práva. Tato fotografie dokumentuje počátek studené války. Válka v Pacifiku pokračovala. Příslušníci americké námořní pěchoty vstyčili vlajku na vrcholu hory Suribashi, která je dominantou ostrova Iwo Jima. V bitvě zahynulo 7 000 Američanů. Poručík John Rich napsal: Všichni jsme si říkali, když je to takové tady, co nás teprve čeká, až se vylodíme v Japonsku. Nám, námořním pěšákům, bylo jasné, že tam všichni zemřeme. Bombardéry B-29, startující z Iwo Jimy a z dalších ostrovů, teď mohly bombardovat Japonsko. Mezitím vědci vymysleli ještě něco účinnějšího než drážďanský fosfor. Napalm, zahuštěný hořlavý benzín. Na domky ze dřeva a z papíru ho bude svrženo 1000 tun. Japonci se stali obětí svých válkychtivých generálů, kteří je uvrhli do tohoto pekla a kteří chtěli ve válce pokračovat navzdory 80 000 mrtvých po jediném náletu na Tokio. Před 7 lety se ve svém sídle v Bavorských Alpách těšil Hitler ze společnosti Fenky Blondy. Měl ji raději než lidi, pronesl přitom tato prorocká slova. Příští válka neskončí jako ta z let 1914 až 1918. Nebude žádný 11. listopad. Může být jen vítězství nebo zkáza. Jeho Německo bylo v agónii. Sověti obléhali Berlín. Ale Hitler se nevzdával. Říkal, bude to Stalingrad na ruby. Ruské raketomety děsily poslední německé vojáky, kteří se jeden po druhém vzdávali. Po celé 2 týdny, dnem i nocí, v Berlíně zuřilo peklo. Jako poslední odolávala hrstka fanatiků v centru města, mezi nimi 400 francouzských SS z divize Charlemagne, několik zoufalců a mladičtí vojáci z řad Hitlerovy mládeže stáli tváří v tvář 100 000 Rusů. V svém podzemním bunkru pod troskami nového kancléřství Hitler hřímal a přemisťoval imaginární armády. Poslední věrní, kteří mu zbyli, využili přestávky v bojích, aby 20. dubna vyšli ven a oslavili jeho narozeniny. Vůdci bylo 56 let. Dodával odvahu mladým příslušníkům Hitlerovy mládeže k poslednímu boji. Na západě Američané zajali 1000 členů Hitlerjugend, kteří
kteří měli na frontě nastoupit na místa padlých. Američané nevěřili svým očím. Tyhle děti neměli strach. Po mnoho let jim vymývali mozky a vychovávali je k rasismu a nenávisti. Jejich starší druhové z domobrany, kteří byli také zajatí, jim říkali: Hoši, užijte si válku. Mír bude ještě mnohem horší. Američané se setkali s Rusy na Labi ve městě Torgau. Východ se setkal se Západem. Pro kamery se všichni tvářili přátelsky. Zatímco Stalinův portrét hrdě zhlížel ze zdi, Rooseveltův byl ozdoben černou stužkou. Roosevelt zemřel 12. dubna. Jedním z jeho posledních rozhodnutí bylo zastavit americký postup na hranici budoucí sovětské okupační zóny v Německu. Patton, proslulý americký generál, zuřil. Podle něj měli Američané vstoupit do Berlína ještě před Rusy. Patton, muž s kolty zavěšenými u pasu, bojoval se svými tanky v severní Africe, ve Francii i v Ardenách. Eisenhowera přemlouval. Pátá armáda je jen 100 kilometrů od Berlína. Nevstoupit tam je historická chyba, která bude mít vážné následky. Eisenhower mlčel. Jediné, co pro něj bylo důležité, bylo skoncovat s nacismem. Před několika dny ho sem naléhavě povolal Patton, aby mu ukázal hrůzný obraz koncentračního tábora Buchenwald. Eisenhower dal do tábora přivést obyvatele nedalekého Výmaru, aby již nemohli říkat, že o ničem nevěděli, aby se přesvědčili, že nacisté podobné zločiny skutečně páchali. A aby o tom mohli podat svědectví. Aby dosvědčili, že viděli sbírky tetování, odebraných z mrtvol vězňů, stínítka na lampy z lidské kůže nebo těžítka se zmenšenými lidskými hlavami. Poté, v souladu s jaltskými dohodami, Eisenhower odvolal své jednotky z Buchenwaldu, který se nacházel v sovětské zóně. Stalin uvedl tábor okamžitě opět do provozu a naplnil ho tentokrát Němci vinnými i nevinnými. V Berlíně byli Rusové už jen 300 metrů od vůdcova bunkru. Hitler nechal zabít svou fenku blondy. Oženil se s Evou Braunovou. Nevěsta spolkla kapsly ciankály. Hitler si přiložil ke spánku pistoli. Goebbels a jeho žena také spáchali sebevraždu a SSáci se pokusili jejich mrtvoly spálit. Magda Goebbelsová předtím otrávila své děti. V posledním dopise napsala: To, že jsme mohli zemřít s vůdcem, je požehnání osudu, v jaký bychom se nikdy neodvážili doufat. Sověti vyvěsili nad Berlínem rudou vlajku a začali pátrat po nacistických pohlavárech. Byl mezi nimi i říšský maršál Hermann Göring.
Itálii partizáni popravili Mussoliniho a jeho mrtvolu vystavili hněvu lidu. Celou Evropou se rozlévala vlna pomsty proti všem, kteří kolaborovali s okupanty. Dopravu před Braniborskou branou v Berlíně řídila ruská vojínka. Sovětský svaz přinesl ve válce nesmírné oběti. Zemřelo 20 milionů civilistů a 8 milionů vojáků. Maršál Žukov se nechal filmovat v troskách říšského kancléřství, symbolu Hitlerova velikášského snu. Chtěl ukázat světu, že to oni, Sověti, porazili německou moc. Navštívil Hitlerovu pracovnu s pověstným glóbem, který Chaplin parodoval ve svém filmu Diktátor. Hitler přikázal SS-manům, aby jeho tělo spálili. Sověti ostatky zajistili a nakonec zlikvidovali. Vrchní velitel Wehrmachtu, maršál Keitel, podepsal bezpodmínečnou kapitulaci Německa. Proti němu seděl maršál Žukov, obklopený spojenci, Angličanem Tederem, Američanem Spácem a Francouzem de Latre de Tassinim. Keitel bude později souzen Mezinárodním tribunálem v Norimberku. Tak jako mnoho dalších válečných zločinců bude oběšen. Německý spisovatel Klaus Mann se obrátil ke svým spoluobčanům s těmito slovy. Porážka nepředstavuje hanbu, naopak. Hanbu, potupu, rozklad, úpadek německého života představoval národní socialismus. Aby byl vymýcen nacismus, bylo třeba zničit Třetí říši. Bylo třeba také zničit Japonsko. Japonští sebevražední piloti kamikaze útočili v Pacifiku na americké lodě. Japonsko nechtělo připustit ani pouhou myšlenku na kapitulaci, vrchol vší hanby. Vojenští pohlaváři obětovali nejmladší vojáky a zbytky letectva, aby zabránili americkému vylodění. Američané se tedy rozhodli, že vylodění na japonských ostrovech neuskuteční. Odhadli, že by je stálo milion mrtvých. A tak rozpoutali atomové peklo. Dvě první atomové bomby v dějinách zabily během jediné vteřiny desítky tisíc lidí, což přimělo císaře Hirohita, aby požádal o uzavření míru, aniž by ztratil tvář. Bylo třeba svrhnout atomovou bombu, aby japonští vojáci učinili toto gesto tak hluboce neslučitelné s jejich kodexem cti Bushido. Někteří však odmítli a skrývali se v džunglích na různých ostrovech i řadu let. V Tokijském zálivu na palubě americké bitevní lodi Missouri se představitelů vítězných národů zmocnilo pohnutí. Dostalo se jim cti být přítomni japonské kapitulaci, která znamenala konec druhé světové války. Vítěze reprezentoval generál MacArthur. Japonský ministr zahraničí kulhal od chvíle, kdy při atentátu v Číně přišel o nohu. Podepsal jménem císaře, který se s ním předtím sešel a řekl mu: je třeba, abychom z tohoto dne smutku udělali den zrození nového Japonska.
tak se toho ceremoniálu budeme moci zúčastnit se vztyčenou hlavou. MacArthur akt uzavřel těmito historickými slovy. Mou největší nadějí, stejně jako celého lidstva, je, aby z tohoto slavnostního ceremoniálu po vší té krvi a zabíjení vzešel lepší svět. Výsledkem této války, tohoto výbuchu bezuzného násilí, bylo 50 milionů mrtvých. Tisíce nešťastníků strádali ještě dlouho potom na následky radioaktivního ozáření a miliony dalších smutkem po svých blízkých, kteří zahynuli v letech 1939 až 1945. Tento cyklus je věnován obětem největšího válečného konfliktu v dějinách. Patřila k ním i řada válečných kameramanů, kteří zahynuli při natáčení bojových operací. Svědectví o soukromé podobě války zanechali i ti, které nazýváme filmovými amatéry. Právě díky nim jsme měli možnost poznat dívenku Rose, která v poslední den apokalypsy napsala na jednu bombu slovo konec. Na pořadu spolupracovali Jan Slabý, Helena Pešková, Miloš Slonek, Vladimír Francev, Pavel Rýmský, Svatopluk Šuler, Jiří Plachý, Vladimír Kudla, Jiří Majksner, Alena Veverková, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2010.